Při brouzdání internetem můžete zavadit o videa s návodem, jak vybělit zuby snadno a rychle. A to vše pouze s pomocí hliníkové folie, do které zabalíte zuby a necháte hodinu působit. Kousek alobalu na vašich zubech může být ve správné kombinaci cestou ke krásným bílým zubům. Podstatným trikem je však úplně něco jiného. Samozřejmě tyto levné a rychlé triky sebou nesou značná rizika. Pojďme si tedy říci, jak vše funguje. Černá káva, čaj, kouření, červené víno, ale i genetika. To všechno se podepisuje na zažloutlé až šedé barvě zubů, která trápí řadu lidí. Odborné bělení v ordinaci dentální hygienistky vychází na několik tisíc korun. Takže se nemůžeme divit, že mnozí prahnou po levnějším způsobu, jak znovu nabít zářivý bílý úsměv. Lidové metody, využívající například citronovou šťávu nebo jahody, nebývají zrovna bezpečné, protože kyselé látky mohou spolu se skvrnami odstranit i část zubní skloviny, která se už nedá nikdy v životě obnovit. Vynalézaví lidé přišli na jednoduchý a chytrý trik s alobalem. Ptáte se, jak může hliníková folie vybělit zuby? Samozřejmě nemůže. Folie jen přidrží na zubech kašičku vyrobenou ze zubní pasty a jedlé sody, kterou si zuby potřete a necháte působit po dobu 1 hodiny. Jde v podstatě o metodu, která je známa už léta. Alobal jen zabrání předčasnému setření bělících ingrediencí ze zubů, protože s ním přirozeně nemůžete kousat ani pít. Samozřejmě pokud máte na zubech výplně, tak můžete při použití metody s alobalem narazit na zásadní problém. Jak asi víte, plomby a hliník nejde moc dohromady. Teď vás ale asi napadá otázka, do jaké míry je jedlá soda při bělení zubů bezpečná. Pokud jste si její pomocí někdy zkusili vyčistit sporák, určitě nám dáte za pravdu, že jde o účinný superčistič, schopný odstranit i zažranou masnotu. Můžeme tedy očekávat, že si poradí i s pigmentovými skvrnami na zubech. Zároveň bychom se ale měli obávat i o sklovinu, jejíž narušení otevírá cestu zubnímu kazu. Doktor Matt Messina z Univerzity v Ohio varuje před účinky jedlé sody. Bělení zubů sodou funguje podobně, jako když se snažíte odstranit skvrny z podlahy broušením. Účinku dosáhnete jen díky tomu, že spolu se skvrnami obrousíte celý povrch podlahové krytiny. Zatímco podlahu můžete znovu přelakovat a bude vypadat jako nová, zubní sklovina se obnovit bohužel nedá. Takto charakterizoval Matt svůj výzkum jedlé sody. Ovšem existují i jiné studie, které tvrdí, že jedlá soda zubům rozhodně neublíží. Dokonce i některé zubní pasty obsahují nízké procento jedlé sody pro lepší bělení. Samozřejmě přítomnost jedlé sody ihned poznáte slanou chutí a pocitem, jako byste si čistili zuby pískem. V dnešní době je velmi důležité si o sebe větší senzaci zjistit co nejvíce informací, jejich negativní vlivy a sám posoudit, zdali mi vše za to riziko stojí či nikoliv. Pokud vás i přes všechna rizika zajímá, jak si levně vybělit zuby, tak pro vás máme návod, jak si tuto jednoduchou směs doma vytvořit. Postup s alobalovou fólií mi přijde vzhledem k možnosti zubních výplní velmi drastický. Proto zvolíme postup pouze čištění zubů. K čištění zubů pomocí jedlé sody budete potřebovat následující pomůcky. Zubní kartáček, malou misku nebo skleničku, jedlou sodu a vodu. Nejprve v malé misce smíchejte stejné díly jedlé sody a vody, dokud nevznikne jakási pasta. Poté namočte zubní kartáček do vytvořené směsi a jemnými kroužky čistěte zuby. Průběžně si kontrolujte a ujistěte se, že jste každý zub důkladně pokryli pastou. Zuby čistěte přibližně minutu a až skončíte, jedlou sodu prostě vyplivněte. Poté si ústa vyplachujte, dokud nebudou zuby bez zrnek sody a nebudou dokonale lesklé.
Někteří lidé doporučují přidat do směsi citronovou šťávu nebo jablečný ocet, aby se zvýšila bělící síla jedlé sody. Tyto směsi ale nemusí být dobrý nápad. Kyselost citronové šťávy a octa může poškodit povrch zubů a způsobit, že budete náchylní k tvorbě zubních kazů. Co si o celé záležitosti myslíte vy? Zkusíte si takto levně vybělit zuby? Dejte nám vědět do komentářů, pokud máte s touto metodou nějaké zkušenosti. A to jak už negativní, tak pozitivní. Děkuji, že jste vydrželi až do konce. Pokud se vám toto video líbilo, dejte prosím like nebo odběr, aby vám neunikla žádná novinka. Budeme také velmi rádi, pokud se s námi podělíte o vaše zkušenosti nebo poznatky do komentářů. Já se s vámi loučím a uslyšíme se brzy u dalšího videa.